It's all about humanity. About humanity. Jdeme po umělé vodící linii, teoreticky bez problémů. Mobilia. Překážku. Pozor, ano. A najednou... Vole, další, co se neudrží v pruhu, ty vole, tak se na to vy... Prostor dokonce i ta stěna je stále stejná. Podle výšky, tak v určité chvíli tady narazíte do stěny. Kovový převis má být jakousi ozdobou úplně nové a jen tak na ně. Máš to i s časem 4:12. Tak volíme. Jdeme domů. DISS. Děláš, ty vole. Jsi normální? Tak si d***l, vole. Já ti tady blikám, že můžeš jet, vole, a ty nejedeš. Jste fakt kokti. Ona zase to budou tahat, ty vole, až kdo ví kam. Tady mají mezeru prostě, dementi vylízaný. Člověk jim tady udělá mezeru, ještě na ně bliká, ty vole. Ne, jedem dál, ať předjedem další kamion, který prostě úplně... Ne. Ne? Prostě ne. Jsi srbský, ty vole. Ty vole, bolťák. Klasík. Ty vole. Dodávkářská, ty vole, vymrdí. Troubíš? Jo, tak taky tam stojí. Ty vole, zhasnul ti ten? Jo, aha, už se to rozsvítil. Hodně internetových projektů ucházelo o zisk této ceny, a to mobilizování vlastních diváků. Tady je třeba zdůraznit, ona je to online anketa, tudíž o výsledcích rozhodují hlasy.
Tady bych třeba připomněl kampaň Lupa pro Indru. asi postižených. Zabůra. A ty taky trouby.